slunce už vychází a já rubu furt dál. Přežil jsem noc nad křičem příšerám. Vlci zas byli a já postavil 3 vily, doplnil všechny zásoby a ztratil svoje síly. Nejlepší způsob je zabít prase je oheň. Když hoří a běhá, tak 112 olej. Nikdo to nezvedne a tobě hrozí krach. Celý svět z kostech sedí a hraje Minecraft. Ahoj lidi, vítá vás X-Team u dalšího dílu našeho let's play. Dnes si ukážeme, jak udělat z redstone obsidian a co dál Woody. No a potom si hned ukážeme, jak se používá Word Edit. Takže jdeme na to. Nejdřív teda, jak se udělá z redstone obsidian. Ukaž to. Tak si takhle postavíme normálně zeď na 2 kostičky nahoru. Tady na konci uděláme díru, protože ta voda jinak by vytekla jinam, možná vyteče, ano. Tak ji takhle zastavíme, ona už potom nepoteče. Ale poteče. Nepoteče mrcha, co s ní je? Aha, jsem jí velo moc nahoru a to nemá. No. Si jaký připravím. Redstone by jsem si mohl připravit někdy. To by bylo inteligentní. To ano. Takže, jaj. Co jsem komu udělal? To je strašné. To je strašný fail. To udělám jinak. A ono to furt teče. To udělám. Dobře. Takže takhle teda položíte redstone. A takhle lávu. Sem se dá láva. A hurá, kouzlo. A kouzlo. No, funguje to jen takhle na 4 bloky, dál to nejde, nevím proč. Na to se mě můžete si to neptejte. udělat delší, asi. No. No nemůžeš, to funguje jen takhle na ty. Ale máte něco. A vím proč, dál ti neteče láva. No, a Takže máte obsidian. máte něco jako dělal House v tom, teď si nemůžu vzpomenout, no to je jedno, no to je jedno. Takže jdeme na ten Word Edit, znič to prosím tě. OMG s enchantama, to je rychlý. To se slikáš ten obsidian na jeden ťuk, cože? Takže Počkej, si ten odstraním Word nějaký Edit věci. uděláme tady, Můžem. dobře. Co děláš? Já omylem. Ne, vyházím si do Já toho nic, já věci. muzikant, co? Já to znám. To je ta písnička, ne? Ano. A hodí tam sám sebe. On se zabil. Hele, nechte tam tu lávu. Ne, tady budeme to ukazovat ten Word Edit. Vrtej Jak se zaplaval. Tak, takže. vodu. Tady někde byla. Krafťák se zaplaval. Skoč tam. Ano, dík. Aha, Hm, ta pára země. tak vyskoč. No, Takhle si tady postavím. Ten fail tam. znictej to teď. Takže vezmeme si dřevěnou sekvěrku. Takže a já třeba udělám tohle, Proč ta láva tady? tohle, To je, lomeno, to je na to, lomeno, set. Můžete tam, na blbost. můžete tam dát buď co chcete jako za jméno té suroviny nebo té věci, a nebo tam dáte číslo. Takže já dám třeba 5. Tak, udělá se mi tam takováhle čára, tam kde jsem to vlastně označil, takže udělám třeba takhle, lomeno set 5. Mám tam hozený to se. Lomeno set 5. To udělám. Jaj.
nás zatím připravím. Kdyby si mohl ukázat, tak se to udělá celý domeček No, třeba. teď to jdu dělat. Já Já zatím ukážu akorát takovou- vám na ten domeček nám lepší věc, ale to nemá. To až pak. No, to je Tady. jenom pro To nějaký mi- hráč. To mi tady není čte, jo, to mám Takže připravený. třeba vezmu tohle, takhle. Pak tohle. Udělám lomeno set. Třeba 20. A mám z toho sklo. Sklo. Jako zeď ze skla. A nebo jestli chcete mít rovnou celý dům, Další je takhle brush. To je, že napíšete lomeno brush. Jak to je dál? Jo, here, třeba wood. A 3 to je, jak to má být. No a kliknete na to. A Udělá se vám z toho Tada. koule. Vlastně. ano, A my jsme myslíme, A da- že a ro- se z toho takhle dělalo Planetoids, takže a rovnou taky asi to jo. tak bylo. Undo vrátí příkaz zpět, lomeno undo. Jo, takže jde to lomeno undo jde u každého word editu. Takže dám třeba lomeno undo a zmizí mi ta zeď. No a Nebo- pak co můžeme ještě ukázat? teď ukážu já, jak se dá udělat dům z krychle nebo z kvádru. Jo. Ty jsi blázen. Víš, jak je to lepší? Třeba takhle. Lomeno expand třeba 20. Ano jo. Takhle vlastně. Expand tak 10 dám no. Jak to že? No, tak nic. Aha. To ukáže Victim. Takže nejdřív si uděláme, jak to chceme mít vysoký, já to udělám třeba takhle vysoký, vezmeme si sekírku, označíme si levým čudlíkem tady a pak tady na druhé straně, kde to chcete, jak to chcete mít, jaký si to označíte pravým, napíšete lomeno, dvě lomené čáry, napíšete outline, a pak tam napíšete, z čeho to chcete Takže mít, třeba- jak já dám třeba. Když napíšete 5, tak tam máte třeba plaňky. No a Máte- já už jsem zatím pořešil můj problém. Napiš lomeno undo, ať ho můžu ukázat. Jo. A pak napíšete undo a můžete zase domeček zrušit. Takže třeba- Tohle to byla ukázka ode mě, to bylo takový pro ty, co se s tím nechtějí piplat. Takže lomeno expand třeba 10-15. No. Teď A tam se vám napíšeme. vlastně udělá baráček podle toho takhle velký. No. Prostě No. 10 kostek nahoru a 15 kostek jako zdi. Tak lomeno set třeba 5. Jo. Aha. Nemáš No, to tak- nejdřív označit? Měl bych. No. Lomeno expand 10. Lomeno set. Ano. Tak to udělá tohle, ještě to dá daleko, protože jsem to tak nastavil. Jo, je to tak Třeba dál. tak můžu. Lomeno expand 5U, to je jako 5 up, 5 nahoru, tak třeba to dám. Lomeno expand zase 5. Jo, to nějak nejde. No. Nějak to nejde. Ale já můžu udělat, koukej, takže můžu udělat tohle. Jo, takhle vím. Lomeno expand 10. Jo, už to mám. Lomeno expand Zničí to moc? Asi, 5. To je jedno, dám undo. dobře. Tak lomeno set 5. No, Ano, tady to vyrostlo. ale No, a to ten je- word edit, musíte se s tím nejdřív naučit. Takže nejdřív si vzít normálně mapu
kde zatím nikdo nebude a tam to zkoušet, nebo si ohraničit něco. No, Nebo taky úžasný je příkaz poli, to je jako select. A je, takhle poběžíte, takhle si to označíte jeden bod, takhle druhý, třetí, čtvrtý, pátý. No a teď dáte třeba set 5 a ty body se vám spojí jakoby do jednoho prostředí, takhle, jak jsem si to označoval. takže můžete něco napsat. No třeba jo. Takže a teď vám ukážu něco já, takže dáte si třeba tohle, když chcete zničit horu. Tak, Ježíš Maria. tohle, Woody fakt. lomeno set 0 a je to tam, jak jsem to označil. Nebo taky můžete napsat set air, ale ta nula to je jakoby vzduch, tak je to i lepší. To spíš. No. A kluci, chcete tam ještě něco dát, nebo? Tak a ještě Woody nám tady našel zrovna uhlí. Jdeme kutat. Takže tady se můžete vykutat. No a to by asi bylo všechno. Takže, Prozatím. takže sdílejte videa, lajkujte, odebírejte a čau čau.